Ahoj lidi, mám trému jako vždycky, tak nevím, jak to dopadne. Víš, vylezu si taky možná takhle, víš, vylezu si možná ještě výš, víš to holka, co se ti to honí hlavou, víš to holka, co se ti to honí hlavou, víš to holka, co se ti honí vůbec tou tvojí hlavou, průstřel možná ne, průstřel ne, průstřel to asi nebude, bude to sex a něco takovýho možná ne, a něco takovýho možná ne, a něco takovýho taky ne. Reggae, tam to je, a to jsou ty moje divný hlody, no tak co je, vystupuju a vcházím do boje, já vím akorát, jo, jenom to svoje, co vlastně tady mám, to svoje, co tady hledám, měsíc a něco na něm je, ale tak, to je moje naděje, lidi, nikdo se vám nesměje, lidi, nikdo se vám nesměje, možná, že vaše naděje je trošku jiná, a tak to teda je, je to moje naděje, co vám tady dávám, je to moje video, co vám tady dávám, je to moje, prostě všechno moje, je to moje to, no tak co je to jenom strom.